Ahoj, teď se podíváme na Fumi LED Fresnel, kde je možnost ovládání přes Wi-Fi. LED světla jsou v dnešní době velkou kapitolou. Jsou velmi výkonné, mají velkou energetickou úsporu a dají se s nimi svítit jak videa, tak fotografie. Zde máme Fumi LED Fresnel, který má 160 W, 300 W nebo 480 W. Je to opravdu vysoký výkon pro natáčení, dejme tomu, filmů, videí. Vytváří také velmi dramatické světlo. Normálně se mu přezdívá divadelní světlo, ale lze ho použít i na fotografii. O LED světlech všeobecně víme, že mají velkou svítivost, malou spotřebu a že jsou velmi efektivní například při natáčení nebo focení. Fresnel má však jiná specifika. Krom toho, že skrývá všechny výhody LED světel, tak můžete například měnit úhel světla od 60 do 20 stupňů pomocí kolečka na zadní straně a skrze Fresnelovou čočku tak upravovat kompletní úhel svícení. Dále také můžete měnit barevnou teplotu od 3000 do 8000 Kelvina a celý ho ovládat bezdrátově. Na poměr Fresnelů je velmi lehký, dá se s ním velmi snadno manipulovat a má velmi lehké ovládání. Na zadní straně má dotykový displej, ale zároveň i ovládání mechanické kolečky. LED Fresnel má tělo z kovu, z kovové slitiny a nabízíme ho ve třech možnostech. 160 W, 480 W a 750 W. Na boku světla můžeme najít adaptační kloub, skrze který můžeme lehce ovládat náklon světla. Dále tu máme klapky, které nám mohou světlo odstínit z míst, kde ho mít nechceme a zároveň například i zamezit tomu, aby se světlo šířilo do čočky kamery. Mezi klapkami a samotným světlem jsou nanosnickers. To je taková látka, která působí jako reflektor a světlo, které by normálně vycházelo ven mezi touto a touto částí, tak usměrňuje dopředu. Dále tu máme velké aktivní chlazení a celý vršek pokrývají chladicí otvory. Tudíž nemusíte mít žádný strach z přehřátí nebo nějakých tepelných závad. Dokonce tu máme vzadu i displej, který nám celou dobu ukazuje, jakou má Fresnel teplotu. Pokud byste používali tzv. Tichý režim, to znamená, že vypnete větrák, tak se bude teplota zvedat a zhruba po 4 hodinách, co máme vyzkoušené, vystoupá teplota na nějakých 75 stupňů. V tu chvíli světlo zahlásí, že je moc zahřáté, vypne se, schladí se, zapne větrák a opět se zapne. Dále tu máme otočné ovládací kolečko, kterým můžeme měnit úhel svícení od 60 do 20 stupňů. Tím se vlastně celé světlo a chlazení posouvá dopředu a dozadu skrze Fresnelovou čočku, svítí tady za mě na stěnu. Jak jsem ji zmiňoval, máme tu dotykový displej, pomocí kterého můžeme ovládat jak barevnou teplotu v kelvinech od 3000 do 8000, tak i intenzitu světla, která je velmi výrazná. Krom tohoto ale můžeme ovládat světlo i otočnými kolečky. Další záležitost, další možnost, kterou máte, je Wi-Fi přijímač, který stačí zapojit do zadního konektoru a v tu chvíli světlo samo o sobě vysílá Wi-Fi signál. Na tento Wi-Fi kanál se můžete napojit se svým telefonem a poté ovládat světlo bezdrátově. Pokud máte světel více, můžou se všechna tato světla napojit na jeden router. Opět se připojíte na ten daný router, zapnete aplikaci, světla si aplikace sama najde a můžete ovládat celý set světel.